there's something in the Bahrain air tonight, and I'm not just talking about the sand. Our brightest minds have thrust their brightest ideas into the spotlight of the Sakhir circuit this evening as we look ahead once more to a Grand Prix that has thrilled us so consistently in the past. Formula One returns to the desert today on this exceptional 3.36 mile circuit. 15 corners provide plenty of overtaking opportunities, and two DRS zones will help with that as well. It could be a strategic race, this one, with Sakhir notorious for eating up the rear tyres. Watch out for drivers managing their rubber at some point during the Grand Prix. Bahrain has showed us many times in the past, though, Anthony Davidson, that a good strategy will only take you so far. Beyond that, you need good racecraft and you need good consistency. And a little bit of luck too, I'd say. This is one of those circuits where the safety car always seems to come out just at the right time to condense the field together and mix up the cars on different strategies. It's hard on brakes, it's tough on fuel, and the main overtaking opportunity is down into turn one, where it's easy to outbrake your opponent and potentially have a bit of argy-bargy as well. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today, and Max Verstappen lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Raikkonen, Lewis Hamilton, and Bottas, Hülkenberg, Sainz, Magnussen, and Fernando Alonso, Grosjean, Perez, Pierre Gasly, and Leclerc, Ocon, and a Williams, Marcus Ericsson, and Lance Stroll, Hartley, and Stoffel Van Dorn completes the grid. Zdravím vás, já jsem FG601 a vítám vás u druhého závodu druhé sezóny, takže F1 2018, kde se vracíme do velkatelí Bahrajnu. Kde se poprvé na roce 2004 a první noční závod po uměj osvětlení, to bylo v roce 2014, nikdo nemůže zapomínat souboj mezi Nickem Rosbergem a Lewisem Hamiltonem v tom roce. A jsem se udělal na pole position Daniel Ricciardo, který startoval z pole position i z Austrálie, ale špatná strategie ho poslala dolů, což bylo zklamání pro diváky, a vedle něj právě jeho týmový kolega a vítěz úvodního závodu druhé sezóny Max Verstappen, pak jsou tam Ferrari, Mercedes, Renault a tak dále, až od posledního Stoffela Van Dorna. Já z takových místa 15. na tisícinu schodný čas jsem zajel kvalifikaci s Markusem Eriksonem ze Švédska. Kámo! Takhle to jsem doteď ještě neviděl. No každopádně pojďme na závod, na start. Zdá se mi, ono pěce se jako bolí dobře, ale Ericsson měl lepší start, se nějak odstrál. Ale ne! Tohle ne! Letí kontakt se Sergio Perezem a jdu do hodin! Doufám, že to je jako všechno pírák, Ericsson slyší přede mě, není tak jako Lance Stroll. Bodování za kolizi s Lance Strollem, 4 ideální přednití. Cože, jak to? Jak se mi to stalo, že jsem neoprávněně předjížděl? Teď jsem nic nepřekročil, co si ta hra zase vymýšlí?
To si teda vymyslí, to fakt nechápu. We're in a better grip position than we were expecting. Tak, na třetí pokus. Stav to vyjde. Tretně Ericsson a stroj jdou přede mě. Každopádně, na čele si Red Bulli udrželi první dvě místa před Pirelli a Mercedesy, pak jsou to Renaulty. Já tady bojuji s Pirellim Gaslym o 12. místo. Já jsem přesvědět taky Marcus Ericsson, můj rival. Pořád tady vopřilu bojuje s Fernando Alonso, Daniel Ricciardo, nejkrši kolo je už proto, že jsme třeba první kole závodu a Pierre Gasly opět. O, ale vzadu? A jeden z Mercedesů je v boxech. Podívejte se na to! Marcus Ericsson, jak se Pierre Gasly vracel, tak... To byla pěkná mela. A taky se si můžeš jenom jinou sedistu Mercedesu v boxech. Je to Valtteri Bottas. Čo, ty vole děfe, na tohle to je příliš brzo a Gasly... Jo, ty můj kolika Louis Hamilton zatím jede na pátém místě. Ty vole, těšej už neotravuj. Otáhl jsem se na skupinku bojující obody. Ale zatím si ještě nikoho nepředjel. Ale nebojte mě ještě do boxu, na to je příliš brzo. A Gasly tady útočí. Tady Marcus Ericsson a Sergio Pérez jsou vy mezi nimi.
Já musel mimo trať. A on zase dostal před Kevina Magnusena. Jinak na příští zaločině by měly být dva upgrady hotový, a to u oblasti aerodynamiky. Dám si okna necestovala 4,3 sekundy, jak nám hlásí Jeff. Trošku si zvýším přítlak. Sice jenom o jedno. Já si spíš, že se zatím dostali před Maxa Verstappena. To poškození není nijak strašné. Aby se musel zdržovat o pár vteřin navíc. Zaputý systém DRS, jdu začít do defenzivní stopy. A jsme se tam taky Charles Leclerc. Ale Charles Leclerc mě vyslal do smyku. Pojďme se na to znovu podívat. Několik nás bude výměna stop a... Tady už to přišlo. Si se byl s Pierrem Gaslym. A i Force Jedna, Force India byla mimo trať. A jako si snížím asi ještě víc. A první jestli v boxech je tam Max Verstappen, pak je tam jenom jste zpěrali. A jede z Renaultu, je před Mercedesem ruce hmatnatý, taky teď jede do boxu. A
jde to taky pěn kasli. Snažím zajet co nejrychlejší inlap. Jestli se to spojte s outlapem, tak sorry. Tady je naše boxové stání. Dvě vteřiny. Boxe vrátím. A on to přišiští Magnusem Bottas. A Hamilton. A všechno mluví s Hamilton. Teď to musím přidat. Využívat Hamiltonových problémů. Už jsem těsně za ním. A my chyb chce využít Nico Hülkenberg. A Lance Stroll v boxech. To byl se zábor, mám systém DRS. Ale nemohu v době, Jeffe. Help the fucking devil! Engine off, engine off. Pojďme se to rychle podívat, tady výrazně pomalý Hamilton. Nejenom já, ale taky Nico Hülkenberg. A tady se už zapleteme. A tenhle ten nigáč. Když v jedné zatážce. Když jsi byl na médiu. Bottas už je před Romanem Grosjeanem. Ale já už pojedu do cíle.
Hamilton už na mě ztrácí. A Hamilton je za ním uvízlej. To se snaží využít. Aby podjel této dvojici bojící o 11. místo. Už je před Hamiltonem, ještě ne. Bottas tam bojuje s oběma jestli Haasu. Hamilton se i přes problémy udržel před Nikem Hülkenbergem. Předhlasy tam je McLaren, Fernanda Alonso, pak je tam Carlos Sainz, Alonso v Klejan. A pak čtyřice složená ze stůl Ferrari a Red Bullu. Teď já to by měl zůstat první. Dívte se, jestli tady hraje s kamerou. No a to všude mnou je rychlejší. Ale i Hülkenberg mě dojíždí. Palivo ještě mám na pět kol. Ale to bude stále za mnou. Hülkenberg chce ten bod, je to jasný, Hülkenberg chce ten poslední bod. Souběj mezi mnou a Nikkei Hülkenberg chce využít na first idee, Esteban Ocon. A taky Charles Leclerc nás dotáhl. 7.9 seconds. Už do stránka 7.9 sekundy na 9. Valtteri Bottase. Pořízení stále nezměněno. Hülkenberg, Ocon, Leclerc.
Tak ti strážka, sice lehká, ale přesto byl kontakt a... Už to zase přede mě. A brzy se vracím před Hülkenberga. A Okon toho všeho využívá. Okon je na 11. místě. A taky Charles Leclerc. To už jenom z toho 13. místa seduje. Tak ne, už je taky před Hülkenbergem. A Hülkenberg se přes toho svého mladého Monačana vrátil. Další stavka z Estrony a tohle Hülkenberg je zase 11. A už velká ztráta. 60 sekund na Valtteriho Bottase. Tady si stále nestal před dvojicí jezdců Haas. A Hülkenberg to tak chtěl poslat vničkem. A taky se vám napal Charles Leclerc, pozor na ně! A nabrz zase! Takže mám to křídlo pončené výrazně více. A Bota se dostal před Kevinem Magnusena. Ale Magnusen zase nedává svou pozici zadarmo. A chce to vrátit Valtterimu Bottasovi. Ale zase, že se to tento létající film Jestliž Bachmann se udržel před dámským závodníkem. No, Magnusenův týmový kolega Domingo Jean to všeho využil a ujel. A najíždí do posledního kola. A už jsme v poslední kole, SMA Nokon má zapís zadní spojené systému DRS. A žlutá vlajka. Dopad nám odstupuje v posledním kole. Je to Romain Grosjean. No jo, no jo, Jeff, já to vidím, já to všechno vidím. Romain Grosjean vypadává z dodovaných pozic v posledním kole. Vina selhání techniky. A Daniel Ricciardo pojel cílem. Padl už jenom na jedno kolo. A právě na tohle to poslední kolo. I to je motorsport výpadky v poslední kole a Charles Leclerc. Chce ještě ten bod navíc. Zaple systém DRS. A je to už... A je už konec, je pozdě.
Allí quien está por ver a cruzar la senda en su debate. A Charles Leclerc. Brilliant stuff from Red Bull today. What a superb victory. Resolver. So, dobrá por su bodu. They set themselves apart from the pack today. Well, I'd say it's just raw pace, plain and simple. I mean, a Daniel Ricciardo si tady všechno napravil. Nevydařená strategie v Austrálii. Myslím, že splně místa zajel do boxů v závěru a přišel úplně o všechny body. Tady, tohle Australané doplní dvojice jistů Ferrari, Sebastian Vettel a Kimi Räikkönen. And now let's take a look at the driver standings. It's a good result for Max Verstappen, who moves further ahead. Čtvrtý Max Verstappen zůstává v čele šampionátu, pokud by to mělo být správně. Já dostal od Antonio Davis na hlas pro ta dne. Na páté, šesté místo, tam si příšku dělí oba dva Španělé, Carlos Sainz a Fernando Alonso. Až sedmý, Valtteri Bottas. Osmý Kevin Magnussen, pro mě to deváté místo a bod bere Charles Leclerc. Ferrari se vyšplhalo pohár konstruktorů na výrazně nahoru, mimo body. Další dva, se kterým jsem drsně bojoval, Nicole Kemek, Esteban Ocon, pak můj rival Marco Sericon na 13. místě, 14. Pierre Gasly, až 15. Lewis Hamilton! Daniel Hartley, 17. Stoffel Fandor, 18. Lance Stroll, 19. Sergio Pérez a jediný, který nedojel, je Romain Grosjean. Bohužel se mu to stalo v posledním kole. A pokud vidím, že tak jsem měl suverénně nejpomalejší kolo. Na prvním místě. Kimi Räikkönen třetí, Daniel Ricciardo. Bottas se propadl z druhého místa, na místě čtvrté pátý Carlos Sainz. Myslím, že i minulé v Austrálii byl také pátý, šestý Sebastian Vettel. Sedmý Lewis Hamilton, osmý Fernando Alonso, devátý Sergio Pérez, desátý Romain Grosjean, společně s Kevinem Magnussenem, oba dva stejný počet bodů. Vlastně Nico Hülkenberg. Já se zatím na místě 13. s dvěma body a plnou bodu. Charles Leclerc, bez bodu Esteban Ocon, Brandon Hartley, Marcus Ericsson, Pierre Gasly, Lance Stroll a Stoffel Vandoorne. Pohár konstruktérů se Red Bull posunul na první místo, Ferrari se posunul na místo druhé. Mercedes a Renault na čtvrté místo. Pak je tým Haas, McLaren se dostal před Force Indy, díky šestému místu Fernanda Alonza. No a bez bodu tým Toro Rosso. Good day today. Tell us about it from your perspective. Ahoj, Claire. You gained a lot of positions during the race, didn't you? Dělají se upgrade, a já nevím, jaký, tak tady dám. Tím zaznamená moji odpověď. Co to má být? Možná mě očekávat víc, jasně, mám jen showmanship, tak budu showmanem. Uvidíme, jaký tým na sebe dozvolí, že jsem. Že jsem byl jak idiotský magnet. Renaultu jsem snížil reputaci. Ale vím, že jasně něco se stalo.
Tak zase, 3-3? Pan mě ještě šikl než já? Já se umístil výš, než oni dva. A pozor, ještě jsem splnil týmový cíl. Skončit 14. nebo lépe. No jo. Renaultu to kleslo. Ale ne tak moc. Jakože tým zaznamenal mou odpověď. So the team are happy that you hit your last goal. That's going to help out with car development. And ayo? Favor the next time we have a contract review. Ceny se výrazně snížily. If it were me, this is probably what I'd invest in. A koukme taky více hlavnější upgrade šasí. Dobře by je to mít do Azerbajdžánu, pokud se to povede. Jak to vypadá? Komponenty. No. Taky z ní budu končit 20% po dvou závodech ze 6. A je 24%, kinetický motor generátor 12, hybridní motor generátor 15, Užiště energie 13, turbo 15 a kontrolní elektronika 11. Tak, příští závod nás čeká v Číně. A já vám děkuji, že jste se dívali. Ale předtím, než se s vámi opravdu rozloučím, tak co? Můj tíl zase 14. nebo lépe. V Číně by měl uprostřed závodu pršet a pak zase slunce. I've been in touch with some contacts at Toro Rosso, and they think your attitude and results might be a good fit for their team. We can talk to them at our next contract review if you're interested. Let's see what kind of offer they can put on the table. To jsou neskutečně rozumí ceny. Že se nám dělá tady v šasí. Jsme na to v progress historii. Red Bull, Mercedes, Force India, Toro Rosso a Williams se posunuli nahoru. Toro Rosso je zase ochloupíček před Williams za obrem. Ale my si dotahujeme zase. Tu se ale opravdu loučím. Zatím nasledanou.